Bebino, alias dopis na pojišťovnu. Vážená pojišťovno, házím curík na váš brief, ve kterým jste negomali nějaký detaily, jak jsem si ufachčil Bebino. Do plachty jsem vám naškrábl, že jsem si Bebino zmákl sám. Fachčím jako zedňál. Ten den jsem bochal na komínu. Když měl výšku podle metru, válilo se na půdě ještě dobrých 2,5 metráku cihel. Klapal jsem teda dolů, kde jsem přes skladku vytáhl kalfas. Váží asi 2,5 kg, takže od tým žádná, že jsem to dole tutově zašmodrchal, aby to vydrželo. Nejsou žádná mošna a kozím, že 2,5 metráku cihel je festovní květ. Nahoře jsem do kalfasu nahrnul cihle a klapal curík dolů, abych je dostal na zem. Jak jsem vám už hantýroval posledně, jsou takový štílko asi bůra přes 7 pětek. V ten moment, kdy jsem dole odvázal špagát a držel ho jenom v klepetech, jsem si vzpomněl na Einsteina a gravitačku. Páč asi nejste žádný mošný gomete, co proběhlo. Fofrem jsem smažil nahoru, za to kalfas s fofrem dolů. Asi tak ve výšce 3. štoku jsem hodil líbačku s kalfasem. Tak jsem došel k té obražený budce, naštíplý papulí a zlomenině krku. Páč ale kalfas nebyl furt na zemi, smažil jsem vejš a vejš a vejš, až jsem hodil šlajfy s kolkama v kladce. Co to bylo za Bebino, nemusím hantýrovat. Svole tvrdák a špagát se nepustil. Dole kalfas napálil na krumpáč a uletělo mu dno. Jak jsem hantýroval, jsou takový štílko. Bůra přes 7 pětek, jenomže kalfas bez cihel má jen 2,5 kg. Páč asi nejste žádný mešuge, gomete, co proběhlo. Moment, kdy já jsou nahoře a lehčí kalfas dole, nemohl být na furt. V tu chvíli jsem kopem smažil dolů a kalfas curík nahoru. Asi tak ve výšce 3. štoku jsme si zase hodili z cuka. No a odsaď mám přeražený plotve i se šnekama a ostrohané birgl. Pač jsem ale furt nebyl na zemi, smažil jsem to fofrem dál dolů. Tam jsem měl spícha s tím krumpáčem a cihlama. Nevětím žádná, že to byla betálná šlupka. Odsaď teda mám ten obražený cemr a zlomený pastelky. Už jsem házel delirium a kolky se vysmekly ze špagátu. Jak jsem hantýroval, kalfas koštoval sám dobrý 2,5 kg a tak to smažil fofrem curík dolů. Když jsem se s ním nepotkal na úrovni 3. štoku, páč si hajal na cihlách dole, měl kalfas fešný fofry. Dopadl na mě ve chvíli, kdy jsem se snažil hodit sícnu. Tak jsem zase nakoupil pecku do budky, no a odsaď mám tu obraženou paprču a sedřený háro. Tak teď už, vážená pojišťovno, doufám, že už gomete, jak jsem si to Bebino ufachčil. S pozdravem, docent Solvina.